Hřbitovní kvítí za boj rozhodně stojí. Vítěz získá teritorium a s ním i potravu, jež se v něm nachází. Poražený prchá s ostudou pryč. Ale vábení čerstvých lístků je zkrátka příliš silné. Plán B. Kradmý režim. Vzduch je, zdá se, čistý. Ale lepší bude neriskovat. Trik spočívá v tom, že vás nesmí nikdo přistihnout. A teď ještě moučník. Vosk ze svíček je plný oleje a kalorií. Křeččí tváře mohou představovat až čtvrtinu jeho celkové hmotnosti. Ještě jedno velké sousto. No, potěš. Široké tváře a úzké hrdlo svíčky. Jak trapné. Mise splněna. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.